V roce 2007 si dojel třetí na velké ceně v Brně a tehdy si tam vystoupal na ten velký plot a kynul si tomu 10-tisícovému nebo možná 20-tisícovému davu, to byly takový ty raudy skoro jak kotel na fotbale. Byl to jeden asi z nejkrásnějších okamžiků tvojí kariéry? Co se týče emocí určitě, protože vidět ty lidi, kteří tam přijdou ve vašem triku, nesou tam cedule, vlajky, to je opravdu fotbalový klub, fotbalový Raulis, jak si říkal. A byly to strašné emoce. Dělal tam byli jsem se Světlicema, že jo? Tam byl nějaký škutle Sparty, opravdu nějaký tvůj kámoš. Ano, a oni se na to připravovali strašně dlouho, já to vnímal samozřejmě. A to bylo v podstatě všechno takové strašně spoutání. Já jsem ani nechtěl líst na nějaký plot, ale tak nějak to přišlo, vylez jsem tam, ve finále jsem si propích nohu o ten plot, pak mě napadlo, že jim hodím helmu, jak jsem jim hodil helmu, pak mi nedošlo, že musíme ještě vlastně tři čtvrtě tratě bez helmy. To se asi úplně nesmí, ale nějak to prošlo víceméně, takže bylo to super, bylo to fantastický a jsem rád, že jsem to mohl zažít. Ta reakce asi řadu lidí překvapila, protože ty ses jinak prezentoval jako spíš jezdec bez emocí a teď najednou si vyváděl, jak... Tak udělal to přesně, jak říkám, udělal to ten DAF. Udělal ten DAF a udělalo to, že vlastně ta meta, abych dojel na to pódium v tom Brně, už jsem jí chtěl rok předtím, utekla mi o skoro 50 metrů, takže ty emoce potom, když se to stalo, tak to bylo obrovské a proto jsem si to možná i takhle užil. Co v tu chvíli udělala psychika tvoje? Cítil jsi se jako pán vesmíru? Nesmrtelný, to je jasný, to je klasika. Takže... Pát na zem byl pak bolestivý, nebo jak to probíhalo? No, tak jako bolestivý. Já nevím, myslím si, že jsem tyhle věci úplně moc neřešil, že šlo to prostě nahoru dolů a byla to taková věc, která k tomu patří a myslím si, že jsem to ještě nějak jako pobíral dobře, jsem se nehroutil úplně. Jaká byla oslava po tomhle velkém triumfálním závodě, kdy si dojel na bedně? Paradoxně po tomhle Brně nebyla skoro žádná oslava. Takže je to možný? No, tak ono, my jsme potom večer jako šli do Brna do centra a tam v neděli večer nikdo nebyl. takže jsme nic moc neudělali. Takže chuť byla, ale nebyli parťáci. No jo, Brno, no.